To vůbec neskoušej, tady nějaká paní, more. Vymysli si jiný úkol, talíř nedám. Přes mrtvolu. Hele, přestaň! Nedám talíř, ty vole! Žrát budem co? Ze země nebo co? Mě nezajímáš! Mě taky ne! Dej mu ten talíř! Nedám! Vymysli si jiný úkol. Nebo tam nalítnu! Tak pojď! Hej, mě nejebte oba dva! Tak pojď! Tak pojď. Tvoj ty šlapce! Jak se to vyjadřuješ? Hej, jak si to bavíš, more, o mý ženě, ty korště vymrdaný. Talíř nebude. Hele, dej mu ten talíř! Nedám mi ho, chápeš, nechce mi ho dát. Hej, já ti říkám, Veroniko, dej mu ten talíř. Nechce mi To dát. je Veronika. Ty jsi Veronika. To říkám tobě, Veroniko, no.